looking for conquest. Chariots rolling out. Grab it for Grom. Tak, dobrý. Já jakoby v prvních třeba 10 levelech toho šlechtice primárně vylepšuju jeho armádu. Na to se soustředím primárně a až pak prostě začnu vylepšovat, až jo, jakmile člověk vidí jako v bitvách, že ztrácí třeba ten šlechtic nebo něco, tak tak pak vylepším jeho, ale primárně jedu armádu. Protože jako šlechticem se snadno člověk vyhne nějaký. Šlechtice člověk může snadně nic nějak ovládat, aby třeba ho nezabili nebo něco. Je důležité, že protože když padne, tak jako se sesype většinou i armáda, ale na druhou stranu, když mám armádu plnou goblinů a mám slabýho, ne, on mi zabil čarodějnici, to je šmejt. Když mám slabou armádu, tak prostě mám smolíka. Může být šlechtice. Ty vole, ok, a začíná mě docela štvát tenhle šmejt. Jako fakt? Pane Kemlere. Gobbo's gonna rule the world. Gobbo's gonna rule the world. Grom will peel those metal bits off. Vyhlásíme jim válku. My minions are restless. This had better be important. Jo, já myslím, že to je docela důležitý. Štveš mě. A to docela dost. A to docela tak, že to ani nebudu bojovat. Co kdybych to srovnali se zemí? Chceme to plenit? Plenění by bylo docela fajn. Peníze a tak. Ale chci to skutečně jako obsadit? A mít ty sídla? Tím si nejsem úplně jistý. Smash it up, boy. There Grom goes. Super. Gorkovo kladivo. Ah! Zloděj zubů. Má přísada. Okay. Tady už začíná být všude nechutný. Říkal jsem vám, že vyhrajeme, chlapí. Ten se pohnul sem, šmejt. To je šupák. Já potřebuji 25% tam přepad, což tady... On jede sem, ne? Tady je dobrá posádka. Třeba zachytíme. Strašný oglok. Šlechtice ogloka. Chci já ušet novou armádu, já na to nemám příjmy. Hele, vztahujou se ty mý bonusy i na vák. Když mám prostě tohle. Vztahuje se to i na vák. Přiš to zamknutý. Aha, já musím mít tohle. Já musím mít všechno. To ne. OK. A takhle to vypadá, když mě bude provokovat frakce, to teda.
15 000, tak to si asi můžeme dovolit něco postavit. Co? Ten přístav konečně. By to chtělo asi. Za 1200 růst. Ne, tady postavíme tu posádku, to bude drahota. A jo, tady ale asi vyměníme, co tohle dělá, to zajiští posádku. V tom Montfortu by to chtělo zajistit tu posádku. Tam je to takový na prd. 5000, tak se díry neodmítne. Právě nevím, jestli ty bonusy naše, co máme, jakoby pro armádu, jestli se počítají i na vák. Už chce mír, co? Ty jsi mě kamarády naštval, ale kdyby jsi tam seděl a nic nedělal. Přepadení. Surprise, motherfuckers. Bojujem? Ne, nebojujem. Peníze. V blízkosti není žádná nepřátelská armáda, která by nás pak mohla nějak hrozit, takže... Yes, peníze! The wisest amongst them will know that fate is on your side. I have foreseen it. Sebevědomý útočník. Výborně. 18% síla z ogří čepel máme lepší. Ale můžeme to dát tomu druhýmu. Pojďme ty troly ještě dokončit. Tak. Jaký kurník. Mám to jedno. Mám tady. Bodík. Pojď takhle a pojď takhle. Výborně. Zbroj ochranné. Fyzická odolnost vůči magii, fyzická odolnost ti dáme a kouzelný léčivý lektvar obnoví až 15, ne, to dáme to výmu šéfovi, hele, počkej, ty má rubínská, jo, ten má to dáme léčivý lektvar tobě a tobě dáme ten rubín, protože to je docela šajze. Tak jo, cool, a můžeme se jít podívat. To víš, že si můžeme podívat a samozřejmě tam vždycky bude nějaký ušatej šmejt. Velký šéf je tu, to chci. Co to dělá? Schopnost. Ovlivní cíle v dané oblasti, 16 velení, základní zranění způsobem zbraní o 30% a 24 útok, dej to sem. Pojďme to srovnat se zemí tady všechno. Pojďme to srovnat se zemí, ať nám to tady nepřikáží. Otravný prděla je odolnost vůči střelám, to si myslím, že nějak potřeba. Veřejný pořádek asi taky úplně ne. Dejte jim lekci, velikost aury velení, asi, nebo ještě dolepšíme, pojďme dokončit ty kouzla. Ať má... Tak, jo, ona má ještě další bodík. Ty vole, dobře, ty. Tak to oko... Tak. A rovnou asi tohle, když tady není co plenit, tak máme bonus. Tam je bonus k čemu všemu. Šrot dostáváme. Vylečí se, ale to si vylečí tak. Obrana v boji zblízka velení tam je. Technologie, pojďme dokončit tyhle ty věci, co tady máme. Peníze máme 15 500, takže tady se to ještě nedodělalo. Tady se nám odemkly nové krásné věci. To nechci, tady něco z tohohle musíme udělat asi v oboje, co je tohle, to je ta živlá modla, to někde mám už, to jsem někde postavil, tohle srandu. Můžeme vylepšit tuhle budovu. Černí orkové, noční goblini, fanatici. Poslušnost je tady dobrá, tady poslušnost je horší.
Ale to asi nevadí. Tady pojďme. To mám tady, že jo? Ne, tady mám obra. Tady pojďme vylepšit tohle. Tak, výborně. A to si zbytek už necháme. Peníze. Okay. No a elfy budeme muset pak zautočit leda, až budeme mít vák. Do té doby to nemá smysl bez toho vágu. S vágem tam můžeme poslat jednu armádu. Ta bude schopna to masakrovat. Ale oni chtějí dohodu na utečení, to vám slíbit hoši nemůžu, sorry. Bych potřeboval agenta nějakýho. Doufám, že ne zase na mě vyšmejí. Já jsem totiž se chtěl podívat semhle mimochodem. Samozřejmě. Oddálení skejvení. No time. Experiments to do. Síla 55 a... Já nebudu vědět nikdy, kolik mají sídel, že jo? Nevidím. 4, ok. Pravděpodobně tohle. Tohle taky je jejich, že jo? Jep. Takže to jsou 3 a pravděpodobně tady někde budou mít sídlo ještě nějaký. No tady je sídlo. Počkej. Tady. Tady je sídlo. Tady je sídlo. Tady je sídlo. Tady je sídlo. Tady je sídlo? Tady je sídlo určitě. Tady je taky sídlo, myslím, že někde. A tady je sídlo. Tam je Aranesa, ale... Jenom, a jenom vágu mi elfštinu na vyjednávání. Ano, přesně tak. Ty jdou zase pryč nebo za mnou? Ty jdou za mnou, okej. Okay. Takže, tyjo, já nevím, jestli jim vylašovat válku, ale to sídlo bych docela bral, hoši, co? Když jim vyhlásím válku, tak teď budeme i na jihu otevřený. To je docela prekérka. A pojďme... Přijde, že ten Grom furt jenom levluje, to je, ne že bych si jako stěžoval, ale... Ježiš, teď sem vlezli tihle. Na mě je to jedno, aspoň budu mít... Jakmile já nemám koho dobývat, tak je to špatný. Ale tím, že se tady furt neustále mění majitele, tak to mi asi nebude úplně vadit. Pojďme to srovnat se zemí. Ideální pro levelování tyhle věci. Zkáza a temnota. To zní hezky. Určitě válečníci, goblini, nějaký střelci, pavouci. Takový průměrný. Takový průměrný vánk. Buď rád, že leveluje, no to já si nestěžu zase na druhou stranu, ale proč ne, že? Pomoc, jako, že leveluje moc rychle. Jsem utlačovaný. A ještě frakce zanikla, no, to budu mít vědět. Okay. Zase na druhou stranu, oni tak často jako úplně asi, když oni to můžou přejít tím podzemím, že tady se teda myslím, že nějak projít, když jste tady, tak se dá projít sem v podzemí. To dosáhnete. Ať je sranda, no, asi nevám kušmidí. Ty vole, vyplenit, oh. Velitel je tupec. Oh. Dej to sem. Dej to sem. Počkej, teď mám 4, teď se to... Já nemám 4, já tady nemám. Aha. Wow. Pankáč s rýsabem. Dobrý večer. Dobrý večer i tobě, pankáči. Moc děkuju za rýsab, vítej. Tak jo. Takže máme zase nějaký penízky na utrácení.
To je paravon. Tady to bych chtít udělat lepší posádku. Yes, yes, yes. Technologie, zbatý zbraně, černý orky, barevný prasata, prasata, já nepotřebuji prasata. Já nepotřebuji prasata. Já potřebuju tohle asi udělat. Příště. Kurňa. Uděláme ty prasata zatím. Ne, počkej. Tak a příští kolo uděláme. Nebo pak, až budeme mít peníze za protektore. Ano, dobře, dobře. Dobře, co ty? Ork šťastný, když bojovat. Když jde vždycky bojovat, nastává situace, co to ork řekl o mojí mámě. A, šajze. Oh, no. Come on. Elfové se zase vydávají na svůj... Oblíhají? Neoblíhají, se ještě nevylodili. 1, 2, 3, okej. Okay. Co když s těma uzavřeme mír s těma... Počkej, a co když... Můžu jim to... Můžu to sebrat, to sídlo? Asi ho seberu. Asi ho seberu ještě a pak zkusíme... Pak zkusíme to... Okej. Okay. Pak zkusíme... Zažádat o mír. Děkuju, provincie je naše, to jsem potřeboval, zase vylevloval, hezký. Nepočkej. Ne. Banda jsou orci. Jo. Tak. Hele. Nechcete mír? Tinker. Fight me. Die in pain. Pain. No. A, bude trvat, než se dostaneme sem. Tam by se měli ale ubránit, si myslím. To zabrali taky, ty jo. Co šmejdi. To jsou šmejdi. Můžeme tohle sejmout? Nemůžeme, co? To se taky nedostaneme. Co s ním má? Ten... Počkej, a můžu... A to bych si dobil, ale... Tam nikdo není. OK. 7700 peněz, kolik máme? Příjem 150, ale jsme v plusu. Dobrý. Dáme pavoučí spár, co to je? Rakníka, šaman. A nebo zbroj, útok zblízka, orší. Hele, tak bychom mohli udělat taky orčí armádu. No, dáme tohohle šmejda. Tak jo, dobrý, provincie, příkaz. Tady bude strašně blbej, jasně, poslušnost, neposlušnost, takže to trošku spravíme. Brione, vylepší tohle. Au, fuj, co to je za tyhle ty dvě? Ty vole, fuj. Co to bylo? Cože to bylo? Co tam bylo? Jsem neviděl. Moc rychlý. Číznost nepřátelského hrdiny šířit mor. Fuj, tam šíří mor v Brion. Ty šmejde. Jsi tam prdl a... Ty vole, se tam stahují všechny elfové. Ne, já chci zničit tamto sídlo ještě. Já se nemůžu stáhnout s mým... Gromem. No jasně, že je obléháno. To víš, že je obléháno. Vždycky je obléháno. Ty vogo. Co mají? Mě normálně totálně vytáčí vždycky, jak ten, jak elfové mají milion hrdinů v těch armádách. To je prostě... Kluský. Dobrá. Aha, tak já když zase vyjedu, tak tady bude povstání za chvilku. Mimochodem můžeme vás už, jasně, to jsem chtěl. To je zbroj a rychlost.
Jenže tohle už se mi nenabídne zas tak často. Ty kráso. Asi se tam nedostanu tak rychle. Nesmíme přijít o tuhle příležitost. Teď ale... To budou slušný prachy za vyplenění, ale... Ty vole, 28 tisíc. Já jsem myslel, že to bude tak 10-15 tisíc. Jo, říkám si, jo, dobrý, tak já to přežiju. Obsadíme to a jedeme pryč. 28 tisíc. Ty vole, dej to sem. Moje. Divine belly. Tak jo. Kde mám toho šmejda? Tady, to je on. Ne, to je tamta. Kde mám toho? Ogluka. Ne, on se ještě neudělal. Vlastně. Neudělal? OK. Oh, síla magických rezerv, ty vole. Já ho můžu ty vole, neříkej, že ho musím ještě verbovat. Takže mě stojí 5000 ho vyzkoumat a ještě ho musím verbovat. Oh. Dej ho sem. Boys. Let's go, boys. Tyhle dvě kola, to je moc. Já potřebuji rychle armádu. Já mu zase nechci dávat gobliny, protože on má bonus pro... Oh, on má bonus pro orky, že jo? No jasně. Ty gobliny, co tam máme, jsou lepší, ale... Fyzická odolnost nebo odolnost vůči magii, to bude lepší fyzická odolnost, bude hodně bojovat. Velení mu dej rozhodně odolnost vůči magii, přiřezená jednotka to spíš ne, ale dáme mu rychlost jednotce, šance, že se po bitvě náklady na verbování jednotek pro troly, ale to nevadí. Dobrý, troly musíme taky, ale ty máme jinde, to je blbý. Příjmy splnění, příjmy ze všech budov ze zdejší oblasti, co tam je dál? Příjmy z nájezdu, příjmy z kořistí po bitvě si vem. Šance, že najdeš po bitvě magický předmět, proč ne? A... Počet zajaců po bitvě. Jo, proč ne? Tak jo. Jejich střelci jsou docela... A jo, proč ne? Tak jo, a jo. Počkej, může, vole. Smart. No jo, to je všechno za dvě kola pak. Oh, katapulty. Je to něco dobrýho za jedno kolo? Ani ne. Plížilové. Ty s těma jsem nikdy pořádně nehrál. Tak, ty budeme těžce v mínusu. Můžeme sejmout tohohle šmejda? No. Chceš, máš blokovat? Nemáš. Armáda, útokné jednotky a tak dále, tak dále. Tohle šmejda? Risk je zisk. A nebo mrtvá čarodějnice. A neúspěch, aspoň neúspěch. Specialista, to jsem ti chtěl dát už dlouho. Tak, ty... Gobo King, jasný Gobo Kingu. Mají někdo už zase level... Trollové. OK, šup. Je tady něco pro... největší a nejlepší. Obrana, síla zbraně, odolnost vůči střelám pro 7 úroveň a výš, dej to sem. A... Jop. Dobrá, takže v podstatě tyhle z těch šmejdí, jak se to jmenuje, ten Kemler, to už mají mohylová legie, mají jenom tuhle armádu, možná ještě jednu, nějakou taky miniaturní, ale nemají žádný, mám tohle sílu vlastně, ještě jsme ne to. A. Já nevím, jestli ho chci... Obsadit.
Ty peníze budou velmi rychle pryč, mimochodem. What? Jo, já už tady mám. Aha. Ok, vole. Tak je tady posádka. Je to. Obávám se, že naše sídlo padne tamhle, než se tam dostaneme. Těch armád je tam moc, těch elfáků, ušáků. Elfáků, ušáků je tam až příliš. Ale jestli to... Zase? Ok. Jsem tam objeví zase pár armád jejich. Jo, no, ten nájezd si dělám sám, já vím, ale stálo to za to naverbovat ty jednotky. Tohle je co za provinci, to je Kelnes. Tady můžu verbovat troly, že jo, takže to je paráda. Že má tak malý pohyb. What? Co to je za lůzra? Tak pojď. Pojď. To jsou všechno... Tyhle jsou dobrý, ale tyhle... Jsem možná neměl stavět tolik budov. Budu muset něco zbourat. Jop, bude muset něco zbourat, pač... já ti můžu dát ještě tohle. Yep. Protože na to nebudeme mít peníze. Tady si necháme peníze. Jsem to tušil. Šmejt jeden skavenský. Jak znám Skaveni, tak další armáda, dobrou uši, další armáda není příliš daleko. Mimochodem, minus 2 plus 8, plus 2 plus 2, no to nebudeme zatím hrotit. Když to dobijeme, tak to bude naše. Když to nedobijeme, tak to naše nebude. To je dilema. Ale ovšem. Když se tady budeme... Všichni mají tak... Jo, tady ta řeka debilní. Ok, fuck. Já se tady nemůžu patlat s tímhle s tím. Tady jedna opajdem přes... tady mají armády ještě. A to by tady teoreticky, jo, oni spolu nebojujou. To může být ještě zajímavý tady. Šajse. Škoda, že nemůžeš blokovat. My jsme všichni v pochodovém postavení, takže... se snaží někam útok na jednotky, to je k ničemu takový. Úspěch, no výborně. Vole, ok. Teď zraní další. Dobrá. Tak jo. To Akvitány mi vždycky takhle kosí. Jak to, že je to takhle nevyrovnaný? Mají toho orla, mají tam... ten boss, no. To jsou hetoví šermíři, okay. To nemá cenu ani bojovat, tohle. To mi to rovná se zemí, ten šmejt. Víš, jak drahý to bylo? Ty parchante, vole, počkej. Víš, kolik jsme museli rozmlátit lebek? To obsadí ještě, to si zjistil, děláš. Zapouč!
To nejhorší, že já nikam s ním nedojedu. Tak tlustej, že se nikam nedostane. Ať je rychlá. Rewrite reality. Ty šli na moře, to je docela dobrý. Tak si tady budeme hrát hru na zautočíš, nezautočíš. Ty vole, tady má těch hrdinů, to je neskutečný, já nikoho nemůžu zabít, ok, fuck off. S tím jsem měl možná přepadové postavení tady, bacha na to. Tady je přepad. Zrušil obléhání. Přesunul se na sever. Ty moc armád jejich. Odhalený pokus o přepadení. Aha, šmejde. No jasně, vidíte to? to je špak. No, on to nedobije totiž ale najednou. To není schopen porazit tohle, to možná jako... Oh, what the fuck, pořávěť. Okej, dude. OK, dude. Tak jo. Už tady máš posádku, nemáš, tak cípni ty šmejde. Tak, teď by to jenom chtěl, abych mohl víckrát jezdit a bojovat. Tlustokožec, 7 zbroj, obrana proti boji zblízka, síla zbraně, smrtící útok. Já potřebuji trošku, aby víc vydržel v tom boji, on dlouho nevydrží. Takže máme obranu z boji zblízka, ty jsi tady s tebou, kamaráde, já úplně nevím, co udělám. Jako na tebe zautočit, to nedá. A bohužel... Máme to takhle, vylepšíme ti ty jednotky, máme docela dost tohohle. Vystužené štíty, síla zbraně. Dáme to tak jako půl na půl. Snížení doby nabíjení a zbroj. Snížení doby nabíjení střelu ty častěji. A vy máte okřídlená munice, co to je? Dostřel plus 20% snížení doby nabíjení dostřel. Já si s nima nemusím hejbat. Tak pomalá záležitost, že je lepší. Kam vy jdete? S tímhle to nedobijete. S kým jsou oni ve válce? S nikým tady nejsou ve válce. Jenom se mnou. Sníž mi tam, nebo zvyšuj mi tam poslušnost. 47%, můžu zkusit neúspěch samozřejmě, jak jinak. Tak jo, dáme ještě kolo a uvidíme, co se bude dít. No, elfové se tady odsaď stahujou. Máme štěstí, že máme zrovna ten vák. OK, obléhání, dobrá, tak se tam vrhneme s Gromem. Tady mám taky mor? To si děláš srandu. Hm.
To zrušili zase to oblehání, nebo počkej, nájezd. My tam dělají nájezd, to jsou šmejdi. What? Jo, tady! Ne, on mě úplně obešel. Fuck me, kdo to je? Ikit drop, fuck, okej. Jsme vůbec v dosahu? Teď jsme v dosahu asi, určitě. Kurňa, no Kennel mi dobije, no, to je špatný. Já bych tam šel s tou armádou, to by to nedobil a tohle to nedobije taky, takže pochodový sem. Dobrá, s tebou se nikam nedostanu, tady mi ještě šmejt dělá tohle. Fuck, se nikam nedostanu. Nikam se nedostanu. Proč je to tady takový hrozný? Já mám na sobě? Já mám na sobě mor. A tady je mor. Fuj. Fuj, my máme mor. To je hnus. My jsme to chytli. Nevím, někde jsme to chytli, nevím kde. Jdu na návštěvu do Aldorfu, no ty kráso, to by bylo. Kde je Aldorf? Někde tady, ne? Ne, tady. Tady někde. Ano. Kurník, šupa, jak se nám to tady hezky rozvinulo. Jak jsou na tom? 56 cíla, okej. Okay. Jak jsou na tom naši nepřátelé, kterých je nemálo. Hele, zlomený nos, můžeme s váma něco? Nemůžeme, to je smarný vůbec se něco pokoušet. Síla 56, 3 sídla jenom. Estálie má pouze jedno sídlo, měl víc, měli dvě určitě, tak přišli zase o nějaký. Skryer posiluje, 3 sídla. Měli 4, ne? Jo, to čtvrtý bylo naše vlastně. Takže nic a 25 cíla. Musilo on, ten úplně váj, to je jasný, to tam jenom trpíme. Fuck. To je pěkný hnus. S tím ale, že 8-4 Rayclancy, tyjo. Ok, můžeme... Skaveni, mě nebavíte. Ne. Já bych je musel porazit prvé, aby mi dali mír. Dokud je neporazím, tak mi mír nedají. No, to je snad porazíme zase někdy příště, hele. Dneska už je neporazíme, dneska už je toho až. 56, to je krásný, 35 kol jsme udělali.